Ahoj! Nazdar. Jsme tady my, jste nás dlouho neviděli. A Jarda vás také dlouho neviděl, tak ještě musí si zapnout spíš chat, by vás viděl. Já si ho zapnu právě, no. Protože je tam spousta lidí, kteří čekají na její příběh. Mm-hmm. Jardo, co je to ten její příběh? Je to hra? To je otázka. Jak by si definovala hru, že? Je to interaktivní, takhle. Je to interaktivní věc, taková. Dokonce tady slyšíme. A nejlepší je, že se slyšíme jako sami, no. A už se neslyšíme. Řekněme, že je to interaktivní věc, u který není úplně jasný, jestli to má konec, a teď myslím konec jakoby v tom herním slova smyslu, znamená, že dohraješ to, uvidíš závěrečné titulky a tak. Aha. A nebo jestli to je taková jako něco prostě ve stylu interaktivní hra, to znamená počítačová hra, a reálná hra. To znamená, že ty si máš pak jako sdělovat následně s těma lidma, kteří to taky hráli, svoje zážitky. Oba dva můžete mít jiný. A já teďko vidím vzadu za tebou Jirku, který je takový his story, takže... Nějaký jeho zážitky tam. Právě Jirka je takový jako zážitek celý sám o sobě. Ale je prostě možný, že dva lidi, když tu hru hrajou, tak z ní mají úplně jiný pocit, než když třeba to hraje někdo třetí. A ty už to ale hraješ a já jsem to ještě nehrál. A ona se tam poslouchá ta holka a jsou tam titulky, že bych věděl, co se tam děje, nebo je to bez titulků? Prosím tě, tohle je celá hra. No jo, ale jsou tam titulky? Ano. Tak to je dobře, tak to můžeme hrát. Ale já si myslím, že se bude jednat o vraždu. Abyste prostě jako... Co se tam děje vlastně? Co se tam děje, to je důležitý. Děje se tam to, že v roce 1994 došlo k vraždě. Jo? Zajímavé. My si tady můžeme pročíst, co se to jako tehdy, co se tehdy udělalo, ale proč vlastně můžeme koukat se na ty věci, které tady pak následně uvidíme. Jo? Mě už něco tady vyrušuje. Tohle je dobrý, ale... Dobře. Takže. Jenom taková věc. Můžeš vypnout ten anti-glare filter, ale když máš zaplay, je to lepší. Tak myslím, že už tady můžeš vidět jednu takovou věc. Jo. Že jsme vlasy máme. Že někdo jako se odráží v tom monitoru. Jo. Je to ta honka. Jsou to rty. Tam vidím něčí tvář. Je tam red. Prostě někdo se tam odráží. Jo. No, je to nějaká žena. Možná my jsme žena. Ty jsi přihlášený, což je taky taková stopa. Ty jsi přihlášený jako guest do počítače na policejní stanici, který byl uchráněný před Y2K, protože se to točí kolem fenoménu Y2K, což je věc. To už možná nepamatujete. Která jakoby mohla za to, že se smazaly nějaký data v této realitě. Aha. Jako tady se to stalo. Tady se to stalo. A smazaly se data ohledně toho případu. Toho, že prostě umřel nějaký chlap a podezřelá byla tato ženská. Jo? Můžeme tam nalíst nějaký jiný obsahy, když hledáme jiný věci? Ano, to je v podstatě úplně celá hra je to, že ty tam dáš vyhledat nějaký slovo. Třeba homicide. A to nic nenajde. Je trochu jiná vražda. Tak, ale já třeba už bych věděl, já nebudu spoilovat, ale bych věděl, co teďko napsat, aby jsme viděli jako... Finále. Ne, aby jsme viděli věc, podle který už se některý můžou rozhodnout, že to uzavřou a že to pro ně je jako podstatné. I třeba Suicide tady má své heslo. A to jsou teda jako nějaký tagy k těm videům. Jo, a ty si můžeš tam zadávat navíc ještě vlastní. Protože ty si tato horní část, tak to je archiv policejních složek, kde jsou ty videa, mají různou délku, třeba některý mají třeba jenom 6 vteřin, některý mají 2 minuty. A ty si z nich pak skládáš ten samotný příběh. Jo? Takže dejme tomu, začneme prostě, tam je na začátku slovo murder. Takže si prostě pustíme první 4 klipy. Tady ty si můžeš pak zadávat jako
Třeba. Myslím, že jo. Jo? To je tak zajímavý Třeba. tak. Já to bych tam dal jediný tag, který něco znamená v téhle dobu. Ne. You think it's murder? I mean, clearly it's murder. What can I do to help? Tady uživatel Dreamcast říká, škoda, mohlo by to být fajn, kdyby to mělo hororový nádech. Já bych nechtěl prozrazovat, ale pokud... Dreamcast neví. Prostě... Není to hra bez hororového nádechu. Yeah, that's me. Víme něco o tom případu? Víme něco o tom, nebo to se To všechno se teď dozvíváme? dozvíš se úplně všechno z těch videí. Something to do with Simon's murder. Ten chlap, co umřel, se jmenuje Simon, což tady teďko si zjistil. Jsou tam nějaký obrázky její? Ne, všechno, co vidíš, I didn't je murder tohle. Simon. No jo, ale tak ona You've říká, got že... it wrong. You've got the wrong person. V podstatě z těch prvních 4 videí se dozvíš to, hlavně, že ona to neudělala, I'd určitě. like to speak to a lawyer now. A to říká ona. Jo? To je všechno, co víš, jakoby, jo? Chce si... You have no murder weapon. You have nothing. And all these stories we've been telling each other, V podstatě celá ta hra just that. je založená na... Vyhledáváme. To je jen To už je přehraný. Jo, takže teďko dej vyhledat Simon, což je jméno toho chlapa. A ono ti to tady je ukázka, že ti to najde 61 entries, což pro tebe není vůbec podstatný. Pro tebe je podstatný vždycky těch 5. A když bys se na všech těch 5 podíval a dal znova vyhledat Simon, tak ti to najde znova jenom těch 5. Nejde ti těch 61. Jo. Prostě těch 5 je nejvíc relevantních. Mimochodem, ještě je zajímavý, si správně ukázal, že tady jsou samozřejmě různý ikony. Je to prostě v prostředí Windows 3.1 nebo tak nějak. Jo. Máš tady hodiny, kde vidí, že je aktuální čas. Jo. To znamená, ty se na to koukáš v roce 2015. Koukám se na to 16.6. Ano. To se mi nelíbí. A co asi bude tady? A je tam hra? Crazy Hack. Mirror Game. Tak ne, zkus Mirror Game. To teď aktuálně není potřeba. Tam jsou nějaký jako checkers. Ne, ale když to vyhraješ, tak vyhraješ hru. Ne. Je podstatný při tom hraní sledovat, jaký je čas, jaký je datum. A taky sledovat různý detaily. Jo? Někdy se můžeš zaměřit na detail, který tě zavede na úplně jako slepou stopu. Jo? Že ty si prostě jako řekneš, aha, takže je mi úplně jasný, že ona ho zabila tím, že ho přetáhla prostě nějakým baseballovou pálkou. Jo? To si můžeš velmi snadno odvodit z některých detailů, který jako vidíš prostě v těch videích. Ale tam je prostě achievementy v té hře jsou za to, že ty vidíš nějaký konkrétní klip a že ty vidíš třeba, co pak? Ti najde jenom ten jeden, Simon Smith. No dobře. A achievementy jsou za to, že ty prohlídneš úplně všechny videa. Jo? Což znamená, že to je jediný, co ty vidíš. Jo? Ty nevidíš jako, tohleto video je důležitý. Ty nevidíš, tohleto video je to, ve kterém se přizná. Tohleto video je to, ve kterém se očistí. Jo? To ty nevidíš. Ty vidíš jenom počet. A ten výsledek si musíš složit tady. Je to hrozně sugestivní, ta hra. A ona tady předkládá nějaký důkazy. Nebo v některých těch videích třeba jako se najde prostě možnost, že tam dá nějaký důkaz. Ale ty nikdy nevidíš ty důkazy. Ty si je tady nemůžeš nikdy najít, ty důkazy. Jo, ty vidíš jenom ty videa. Ty důkazy jsou totiž zničený, protože tam byla nějaká velká povodeň v roce 97 na té policejní stanici. Jediný, co se zachovalo, je těhle zhruba 100 videí. Jo? A já teď mám úplně jako chuť prostě tady vyťukat jako něco, co se dozvíš jako z těch dalších videí. Neťukala, no. Takže zjevně s nějakým Simonem chodila. Simon je mrtev a je podezřelá. Ano. To je logický. Ano. Je důležitý taky koukat na to, co třeba ta holka má na sobě. Jestli má třeba šaty nebo jestli má prstínek.
Mám prstínek. Yes. There's an abstract one. Některé ty videa jsou úplně jakoby mimo to vyšetřování, jo? Že to je prostě náhodná sbírka videí, který ti můžou a nemusí dávat jako ten výsledný obrázek, kdo teda co udělal, kdo za to může, kdo za nic nemůže a tak. Tadyhle se dozvíme první důležitou stopu. No, už tam byl nějaký Petr. Už bych se šel podívat na Petra. A je důležitý, so what do we next, jo? To je taková její nápověda v té hře, že teďko jako si zjistil všechno, co se dalo zjistit z toho začátku a teď už je to na tobě, jo? Ten začátek mají všichni stejný. Jo, když se podíváš prostě na zhruba 9 videí a z toho si musíš pak už ty spojovat ty věci. Pozor, máš tam chybu. Dělá všechny. Ne, Peter to nebyl. Tak. Sandy, Sandra? No, asi taky ne. Tak accident? Nové video. When I was 8, Mother died. She slipped down the stairs. It was an accident. I had read a diary at that point and I knew she wasn't my real mother. So I burned the diary that day and I left. Walked out and across the street. Počkej, kdy to trochu předtím? Ne? Už je přehraný. No jasně, klikni na něj. 18.8.94 a tamhle to je 3.7. Okay. Tak Mother asi. Teda nevím, jak by nás tohle mohlo dopátrat. Okay. Ještě předtím. There's a girl and she's staring out of the window. She's sad. She's trapped. She's here. She's looking out the window because her mother won't let her out. Psychoanalýza. It's Rapunzel. The story starts when she's born. Mother Gothel, a witch, takes Rapunzel from her parents and keeps her locked up in this tower. Rapunzel gets pregnant by the prince, and Mother Gothel is furious, so she cuts off her hair and throws it. Actually, her hair's already short hair, so that's already happened. But she throws her into the wilderness, and Rapunzel is reunited with the prince, who's blind. But she kills him with her tears, and so it's a happy ending. Is that too much? Viva Seifert je jméno té herečky, která se tady jako objevuje na těch videích. A na tuhletu hru zatím není čeština, což je škoda pro lidi, kteří neumějí moc anglicky a rádi by si ji zahrali, protože to je velmi sugestivní zážitek. A myslím, že v tomhletom videu už jako někteří z vás, možná i z nás, se začnou chytat prvních jako stop. Já už vím, jak se to I would have been a good mother. I was young, but I would have been a good mother. She was a girl, by the way, the baby. We were going to call her Sarah. Simon wanted to call her Ava after his nana, but I didn't want her to have a symmetrical name. Tohleto, co jsem právě udělal, tak to je, že teď si myslím, že to video je důležitý, že si z něj spojím jako ten příběh. Jo, a dal jsem si ho do svého zápisníku. A ty bys reálně, když tu hru hraješ, bys měl mít zápisník jako reálný, prostě si do něj spíšeš stopy, jména, lidi, osoby a tak. Jo. My mother called me Eve. Well, she wasn't my real mother, but she raised me. Do you want to hear the story? It's a real-life fairy tale. Já bych asi šel po fairy tale. Mě to někam dotáhne.
No spíš tam to co na to navazuje. Fairy tales. Stories about lost princesses, evil witches, magical mirrors and lost children. So you see, even before I knew the truth, I'd found it in those stories. Tak ještě Mirror. Už tam řekla. Ježiši Kriste. No už je to začíná být trochu komplikovaný. Můžu? No já nevím. Tak jo. To tam nikde nebylo. No. No, Simon didn't play guitar. He wasn't very musical. He liked to listen, but he was tone deaf. Yes. Yeah, it's my guitar. Můžu? Jasně. You want me to play something? I'm not the world's greatest guitar player. Okay. Probably needs tuning. No. It's okay. How about a traditional ballad? Should be right up your street. Sisters came walking by the sea. Oh, the wind and the rain. The eldest one pushed the other one in. Oh, the dreadful wind and rain. See, they both had a love for the captain's son. Oh, the wind and the rain, but he only cared for the youngest one. Oh, the dreadful wind. Oh, the eldest envied her sister fair. Oh, the wind and the rain, with a pretty little face and a long blonde hair. Oh, the dreadful wind and rain. So she pushed her in and held her down. Oh, the wind and the rain watched her as she slowly drowned. Oh, the dreadful wind and rain. Oh, she floated up and she floated down. Oh, the wind and the rain floated till a ship came by. Oh, the dreadful wind and rain. Out comes the captain's son. Oh, the wind and the rain. Father dear, here swims and swan. Oh, the dreadful wind and rain. And then it gets really weird, so I think that's a good place to stop. Teď jsme se dívali na nějakou věc. A jako člověk, který je takový vnímavější, by mohl si z toho už teď jakoby usoudit jednu z verzí, jo? Která nemusí být správná. Jo? Přijde, že tohle by bylo příliš jednoduchý a věřím, že ta hra je o něco chytřejší. Yes, I read a lot as a child and watched lots of TV. Then the doll's house we had, we still have in the attic. It's kind of a fairy castle. We used to play up there and make up our own stories. To nic nepotvrzuje. Yeah, we were 17. It was a nice wedding, people said. Simon looked very handsome in the photos. His parents paid for everything, but he's an only child, so it was important to them. It was what they called a shotgun wedding,
But if you looked at the photos, you couldn't tell. Že ona byla těhotná. The dress was beautiful. It looked like Princess Diana's. The train wasn't quite as long though. There's a Důležitý great je photo of the taky jedna bridesmaid věc, helping to carry it out of the což jste asi poznali z toho jejího akcentu, že se to odehrává v Anglii. No, it was just me and her. He was the name they were going to call their first child. They talked about it and were going to try when he came back. Florence's family had a history of firstborn girls, so they were convinced it was going to be a girl. It's hard to know if this is all true. These are stories I remember that I read when I was a child. Maybe I misread, maybe I misunderstood. Sometimes it's hard to remember what happened last week. Jsme tam, Tím, že jste hrabě špin. jsme tam viděli jméno Florence. Florence, což bude ta její matka. Matka. Máme tady 4 videa. Je to Gretel. Across the road, where my parents first lived there, Takhle. was a midwife called Florence. When Hannah was born, I was born at the same time. The midwife was there to help. I'd been throttled by the cord, probably wrapped around my neck by Hannah. The midwife told my mother I was dead. But I wasn't. She wrote all this stuff in a diary. Amazing what people will admit to on paper. To bylo jako na schvál? Florence took me home with her. Mother hadn't been expecting twins and had a healthy baby. I guess she was just happy for Florence to clean up. Take away the evidence that this was anything but a happy occasion. Takže ona vyrostala u té Florence? Florence raised me in her home. I never left it. She kept me out of sight. It wasn't odd for people to see a midwife with a baby, carrying in supplies, washing nappies, that sort of thing. I never knew any different. To muselo být strašně. I grew up looking out of my window and seeing her across the road. I thought it was like a reflection in the mirror. She was me. Florence was a warm, kind person. But she was broken, I guess. When I found her diary, I also found a biscuit tin with other stuff in it. Older papers, letters, that kind of thing. Her story wasn't there. I never really spoke to her about it. I was far too young to really understand, I guess. I just put it together later, once I was older. She had loved children, planned to have a large family, but her husband died in the war. And that was back when you married for life. She never felt like she could marry again. Isn't that strange? She was a widow from her 20s. Well, I mean, I guess it was different then. You know, you married for life and she felt she could never marry again. I guess it was harder, a war widow. One of the dead. I don't know, maybe there was more to it than that. I don't really know. Tak teď máme spoustu indicí, které bychom mohli jako si teďko dát do té vyhledávací. Tak si říkám, jestli to vůbec je o té vraždě. To je jeden z možných způsobů, jak si to vyložit, ale já teďko to napíšu slovo, který jsem... Já jsem jako měl několik typů, jo, a tohle je jedno, který mě přivedlo na jednu ze stop. They've gone to bed feeling ill.
think it was flu or something. The neighbour called me, I had to use my key to let them in. We found them dead in their bed. And they'd been there for days. No one had noticed. Just awful. It was so soon after my miscarriage. The worst year of my life. I'd been so happy to get married, and after that it was just like, fuck. Což je potrat. No. I lost the baby. I had a miscarriage at 8 months. We carried on living at Simon's parents until that was only a few months after. Jestli se ta její sestra nechce dozvědět o té svý sestře, ale ještě nevím proč. Já jsem jenom tady odběhnul očima na chat. To asi udělal špatně. A udělal jsem samozřejmě špatně, protože tahle hra, jak už jste asi zjistil, není moc hodná k let's playování jako takovým, protože je to takový intimní zážitek, ale asi jako spíš na koukání, než na to, aby jsme jako s váma sdíleli jako třeba naše nějaké myšlenkové pochody. Ale když teď mám nějakou pauzičku, tak zkus Vojto teďko se sumírovat, co jsme všechno viděli a co si teď myslíš, jaký byl ten příběh? No, jako já nevím ještě, proč zemřel Simon. Vůbec jsme tam nezjistili, jako kdo by to mohl být. Ona říká, tam jednou řekla, jako jestli to nebyl nějaká nehoda, ale jako to mohla říct jenom jen tak. A nic, když nad tím přemýšlím, možná jako to bylo divný, že by se k tomu vyjadřovala nějak jako hodně vzdáleně. Jako, že se to stalo, že už s tím asi není v kontaktu. Tak jestli s tím Simonem se nakonec nerozešla. Nebo jako nerozvedli a teď jí tam zavolali teda, protože Simon jako je mrtvej, nebo něco se s ním stalo, nebo zmizel. No ale nevím proč ještě, že jí tak jako hodně vyspovídávají, protože to jde jako otázky mnohem dál než okolo Simona. A na ti můžu jasně odpovědět, že to vyspovídávání tam není nikdy jakoby proto, aby ona byla vyspovídávána. Takže to není vyspovídání pro vyspovídání. Vždycky se to k něčemu pojí, takže sice můžeš jakoby být přivedený na slepou kolej, tím, že se zaměříš na nějaký prvek. Tak jako pokud to vezmeme tak, že hrajeme s nějakou postavu a já si teď jako... Já pustím video zatím. Okay. Then my parents died. It was the worst year of my life. A miscarriage and then my parents. A že prostě pokud hrajeme za nějakou postavu, kterou já teď věřím teda, že je to jako ta její sestra, tak si říkám, jak to, že ona k tomu přišla přes toho Simona. Jestli ta sestra v tom případě taky nemá s tím Simonem jako nějakou spojitost, nebo prostě ten člověk, který k tomu přišel, tak na to přišel přes jako toho Simona, přes vraždu Simona. To znamená, že musí být jako nějak přes tuhle událost k tomu napojený. Možná ji viděla v televizi a viděla, že to je jiná, ale proč by zase byla v televizi kvůli vraždě? V televizi nemusí být úplně každá vražda, že jo? Yeah. I mean, I was infertile. Thought I was. They told me I was infertile after the miscarriage because of complications. Já jen poprosím Jirku, aby... Hannah had a miscarriage. This was late in the pregnancy and it left her infertile. Felt like the universe had corrected its course. We were aligned again. But Hannah and Simon were still living with his parents. They were married. Simon had a job at the Glaziers now. Eric had given him a full-time position after he left school. And then...
Takže oni jsou vyspovídaný v obě. To je taky jedna z možností. No, teď tohle to potvrzuje, že jo? To je taky jedna z možností. No Hanu. Googluj Hanu. My name is Hannah. H-A-N-N-A-H. It's palindrome. It reads the same backwards as forwards. It doesn't work if you mirror it though, it's not quite symmetrical, but well, you get the idea. Sorry. Hannah Smith, I live at 31 Gladstone Street. What are you doing talking about Eve? Víš, co to je? Jsi na to přišel? Má nějaká morzovka? Tak to pustím, děláme morzovku. Co? Morzovka? I hoover, I dust every week, maybe less. I once asked Eleanor how often I should dust, and she said, if people ask, tell them you do it once a week, but every few weeks is okay. I think she was just trying to make me feel better. I mean, when I was there, she was hoovering every day, ran an ordered house. You know how that generation is, putting on a brave front. She has secret stashes of cigarettes. Doug doesn't even know she smokes. When I was there, I saw her. She has these sort of porcelain vases, ornamental, next to the Reader's Digest books. Cigarettes inside. And she still has them. I mean, last time I was there, I looked in a vase. There was a fresh pack. I mean, all those years of marriage. And she still has a secret like that. Pokud bychom měli mluvit ještě přes to video, což asi ani jeden z nás nechce, tak my asi souhlasíme, že to není úplně zajímavý pro lidi, co nevládnou angličtinou, ale na druhou stranu Tak odejdou. bychom to kazili všem, mi přijde. Jako. A že to je natolik intenzivní, že to byla It's škoda. supposed to be a secret. Just because Simon is dead doesn't mean I have to give up all his secrets. It doesn't have anything to do with what happened to Simon. No one murdered my husband because he cheated his expenses for a romantic weekend in Oxford. Tak Oxford. When we weren't together, we'd send secret messages by tapping out a code that we'd learned from a book, the knock code. Something prisoners of war would use. We'd tap them out on radiator pipes or the attic floor. Dad thought we had mice, but they couldn't find any. Bought a cat anyway. No, Oxford. No, ale teď jsem zmatený, protože to vypadá, že tam je třetí osoba. There was a conference, something to do with double glazing. In Oxford? Are you sure? What would he be doing in Oxford if there was no conference?
I remember calling him. He said it was boring and he spent most of the time at the bar. A tady lidi na chatu docela dobrou připomínku. No, he doesn't have any tattoos. He has a scar down here near his stomach, past his hip. Cut himself with some glass. That was before, a long time ago. He looks just like the photo. He's not got his glasses on here though. He takes them off with the camera. But he needs them to see properly, you know. He has to read a newspaper or a menu in a restaurant. Not book so much, or watching TV. He likes TV. Oh, my tattoo. I got it to express my individuality. It's an apple and a snake. A my máme achievement. So I moved out. Got a small bed set. Got my tattoo to mark the occasion. I was singing in a bar in the evenings, so I had some money, enough money to cover my rent. And I've been doing something similar ever since. I haven't put down any roots. I don't exist. He saw me singing one of my shows. Pure chance. Not sure I remember what he was even doing there. Afterwards, I had a drink at the bar and he came over and we got talking. I knew who he was. Obviously I knew who he was. But he didn't know who I was. He was fascinated by the likeness. He guessed my name from my tattoo. Told me it was a palindrome, like that would impress me. I enjoyed talking to him. It was amazing to be able to sit and interact and talk to him after all this time. He didn't tell me he was married. I'm not sure what he was thinking. He later told me it was like he was dreaming. A waking dream. Jedna z věcí, která mě na té hře fascinuje, je to, že ty si v průběhu tohoto let's play podle mě už tak 3krát změnil názor na to, co se vlastně stalo. No tak to dává smysl, protože člověk získá víc informací, jo. Ale... Tak třeba... Já nevím, jestli chci pokračovat dál, hele. Jak to? Tak zkusíme ještě tyhle 3 videa. Můžem, no. A proč nechceš pokračovat dál? Čím si myslím, že tohle je prostě věc, kterou by si člověk měl jako projít sám. Souhlasím. Tak si dáme ještě 3 videa a Tak jo. končíme to. Well, my friend Eve. I mean, she was a friend from when I was a kid. And she was always more popular with the boys, and I used to hate her for it. I mean, really hate her sometimes. Yes. We'd fight. We fought on the beach once and I held Eve's head underwater. To je jako nějaká písnička. There was no one else around. It was at the far end of the beach and I held her head under and I kept it out. And for a moment I just wanted to kill her and watch her drown. But that was it. It was just a moment. We made up afterwards. It was a love-hate relationship. A police station. Yeah. When I was young, we ran away on my birthday.
Bob Dylan was playing in London and we thought we could break into his tour bus and have him take us with him. The taxi driver we paid to drop us off, I mean, we'd saved money, pinched a bit here and there to pay for the fare. He was suspicious because we were so young, so he told the police. So they came and picked us up and took me back to Portsmouth. My mum picked me up from the station. But I blamed everything on my friend Eve. So my parents let me off. Jedna z věcí, která je ještě důležitá, vždycky začínám ten povídací část, jedna z věcí. Je důležitý si všímat i těch údajů na těch timestampech. Nejen jako data a času, ale i to, v jaký místnosti to zrovna je. Tam jsou 2 místnosti totiž. Interrogation room a MT room. Mně se ještě nepovedlo rozkodovat, co je to MT. Ale asi to je nějaký... Nevím, co by to mohlo být. Nevím, co by to mohlo být. No, vygoogluj to, tamhle to máš otevřený Google. Ale... ta hra je z roku 2015, někdo se tady ptal, jako, jaký to ve své době mělo hodnocení. Ano, tahle hra je tak týden stará. Ono to vypadá, jako, že je to starý, ale ne, není to starý, je to úplně nový. Je to od člověka, který udělal Silent Hill, Shattered Memories, byl hlavní designér té hry. A říkal si po zahrání LA Noir, že to není úplně to, co by on chtěl od detektivní práce, že je to příliš takový jako, že tě to vede za ručičku. Zatímco tady tě to za ručičku nevede vůbec. A teď se můžeš projít všechny věci, které jsme vyhledávali. A to je na tom právě to skvělý, že tě to vůbec nevede za ručičku. To je jako, kolik videí už jsi viděl. Jo. Ještě jich pár zbývá. A jich tam ještě bude, no. Tak ještě něco povídej, já tady zkusím dohrát tu hru. Oni tam někdo totiž chtěl vidět konec, víš. Tak se pokusím. To je zvláštní, konec tady neexistuje. Konec si můžete vytvořit tady. Tady neuvidíte... Ty kráso. Co pak? Se na to podívej. Já nevím, jestli já teď budu spojovat, ale řeknu teda svou vizi. Já tady hraju za oba hráče. To je jedna z verzí. No to je docela šílený tohle, teda. Nečekal jsi, že to bude až takovýhle, viď? Ale co jsem to čekal, ale jako jsem potěšený z toho, že to prostě je takový. Jestli tu hru budeme recenzovat, myslím, že recenze na ní nevznikne, ale já jsem se jako uvolil, že k tomu se píšu něco. Nevím, co to bude, ale něco k tomu se píšu. A třeba to bude i dobrý, když to bude dobrý, tak to vydáme, když to nebude dobrý, tak to zůstane někde na mém blogu třeba. Myslím si, že to je zážitek, tahleta hra. Že to rozhodně není věc, kterou byste si pořídili a pak ji hráli 50krát za rok. Tu hru si zahrajete jednou, dohrajete ji jednou v úvozovkách a nejsou u toho potřeba znát jakoby anglický reálie. Jediné, co musíte znát, je třeba to, jak se jmenují některé města ve Velké Británii, že s těma se tam trochu operuje. Jedno město, které je poměrně důležitý pro ten příběh, tak to jsme tady vůbec nezmínili. Já jsem se tomu záměrně snažil vyhnout. No to musíme ani zmiňovat. A je to prostě zajímavý. Je to hrozně zajímavý. To je to jediné, co mě napadalo pořád, když jsem jako to hrál. Tak jsem si říkal, to je hrozně zajímavý. Není to podle žádných skutečných událostí, ale vychází to ze 2 skutečných případů. Jeden z nich je i u nás známá vražda Mirandy Kerčový. A neznáš Mirandu Kerč? To je ta italská studentka, která byla zavražděna prej svojí spolubydlící a jejím přítelem v roce 2006. Jo, tak co mi to říká. je to jako, není to podle toho, ale je to jako jedna z inspiračních zdrojů. Jako. Vy nejste žádný detektiv, jo, v tomhletom. Nemáte jako tady možnost si někde zapisovat, že prostě takže ona tohle, tohle. Vy opravdu máte jenom opravdu, na vás je to, abyste si určili, co se vám nejvíc hodí za ten konec, co se vám nejvíc líbí a jak by to mělo skončit.
A rozhodně si nemusíte lámat hlavu z toho, že třeba budete mít úplně jinou teorii, než bude mít váš kamarád, nebo než bude mít vaše kamarádka, než bude mít kdokoliv, protože ty teorie se můžou různit, můžou být totálně jiný a můžou se třeba i navzájem vylučovat. Já myslím, že až tady to skončíme, až se třeba Vojty zeptám, jako, aby vyspojiloval, co on si myslí, takže on bude mít nějakou jako no, já jsem ještě teorii. neviděl tolik, že to já bych musel se na to víc podívat, tam může dít spoustu různých věcí, ale já vím, že ta hra vyšla na iPadech, dokonce jsem dneska nebo včera četl, že ta iPadová verze se prodává jak rohlíky, že z ní pochází asi 50% jo. těch, no více jak 50% možná příjmu. A tady má ještě Dr. One, na chatu má důležitou jako otázku, na kterou já vím odpověď, ale nechci ji říkat. Nebo já ji řeknu tak jako opisem. On se ptá, jestli máme jistotu, že co říká v těch videích je pravda. No to nemáme samozřejmě. Nemáš tu jistotu. Máš jistotu, že je to zachycený v ten konkrétní čas, že tam jako si nehrajou s tebou, že by to bylo třeba před rokem, jo, jako natočený to video konkrétní. Vždycky jako ten čas, který tam je, tak ten opravdu v ten čas to video vzniklo. To je jediný, co víš. To, že ona vypovídá, neznamená, že je pod přísahou. To znamená, že nemusí říkat vždycky pravdu. Ale to je taky právě na tom, že ty si to domyslíš. Tak já jsem se dostal na konec hry. Remíza. To je ale zajímavé. Zajímavé. No, řekněme, že prostě tohle je hra, kterou si můžete zahrát. A je to prostě... To je hodně slušná hra, kterou si můžu zahrát. Já si třeba myslím, že už jenom to, jak jsme to tady prostě těch 45 minut jako zkoušeli spolu, takže už jako to stálo za to, že jsem prostě za to v uvozovkách dal těch 5 euro. Jo, že jako minimálně za ten zážitek to stálo. Takže to bylo super. Nevím, jestli jste si to užili úplně vy. Já myslím, že jo. Protože přece jenom je pravda, že my jsme většinu času koukali, než by jsme jako hráli, protože tam ani není moc to hrát. Let's watch. A jestli je nějaká podobná hra, ptá se Dolanský. Nemám rád lidi, kteří spoilují věci v chatu, aniž by prostě se třeba zeptali, jako, jestli můžou spoilovat nebo tak. Ale dávejte si na to bacha, prosím vás lidi, když třeba někdo nechce vědět, co se děje v té hře a za koho hrajete a proč hrajete a kdo je to ta osoba a tak. Prosím vás, dejte si na to bacha, jo, během těch spoilerů. A na co jsi spal? Jo, jestli nějaká podobná hra. Existuje, myslím, že je velmi podobná hra, je to Gun Home. Já bych to s tím srovnal hodně, protože já už taky si nikdy nezahraju Gun Home po té, co jsem jakoby si utvořil na to určitý názor. A mám z toho dost podobný pocity, teda, jako když jsem hrál Gun Home. Co Police Quest? Tam není ten prvek toho napětí, mi přijde. Tam sice tam skládáš tam důkazy ale tam navíc tam musíš všechno dělat přes ty konzolový příkazy. No jasně, takže... ale to mi nepřijde jako, že to je ten efekt, který v tobě tato hra chtěla vzbudit, se rovná Police Questu. Police Quest je taky jako 30 let stará hra, to je, kdy stříleli se asteroidy a honil se Pac-Man po nějakým jako bludišti, jo. Nemůžeš úplně srovnávat sofistikovanost, ale to, že prostě mě napadá Police Quest, jenom jako myslím ukazuje, jak jako unikátní tahle záležitost je. Jo. Moc podobných her není. Jo. A možná bude. Možná bude, ale já doufám, že ne. Já doufám, že jo. Dal bych jsem si víc jako detektivní žánr. Prostě detektivky, jako vykašlat se, prostě murder suspect, vykašlat se na nějaký LA noir, prostě dělat detektivky, kdy ten člověk to fakt musí vyřešit sám. A ten LA noir to dodělal docela pěkně, tím, že tam taky si v podstatě mohl odsoudit někoho, ale jako špatně. Když neměl dostatek důkazů, který ukazovali na někoho jiného. Nebo si to špatně vyložil. A Pistolero to skvěle shrnul, že ta hudba shrnuje náladu z tohohle videa. Slouchal. Jo? Pamatuješ si? Dobře. Tak jo. Je to hodně depresivní, ale to je účel. Některé hry prostě jsou depresivní. Takže se mějte hezky
a zase u nějakého jiného, snad veselějšího streamu. Ahoj.